Tento plakačka děláme prakticky už čtvrtý ročník. Rozhodli jsme se, naši kluci, co tady jezdí, jezdili tady nějaké rally, tak jim chybilo, tak to bylo. Pořádáme tady nejrůznější tenžení společenský kulturní sportovní akci a to byla akce, která nám tady chyběla. Tak jsem uspokojil ty naše příznivce motoristické s tím, že jsem vlastně tento závod veteránů traktorů uspořádal. Bylo to rozdělené do kategorie Pakač, což vlastně od toho názvu se jmenuje Pakač Trophy Cup. Původně byly v kategorii Preza, Pakač, traktor veterán, traktor z Koronavíc. Traktor do kategorii Preza jsme zrušili, protože se na ní nikdo nepřihlásil letos. Takže byly akorát tři kategorie, Pakač, traktor veterán, traktor z Koronavíc. Pakače jsou prakticky veškeré, ať už domácí, stroje domácí výroby, nejrůznější ty pakáčky. Potom tovární stroje TKčka, Slávy, Iseky, Kuboty a tak dále, No, ty traktory, veterány, to jsou primárně teda 25 zetory, ale i různé Supry a i starší, nebo traktory starší výroby, prakticky, které se dají považovat za veterány, a ty traktory, nebo ty kategorie traktor Svaronovic, jsou vlastně traktory, které jsou do roku výroby 90, ale zase na druhou stranu to jsou ty 51, 61, 70. Jsou traktory. Zase na druhou stranu třeba ty 25 jsou rychlejší než tady tyto traktory, ale aby jsme nechali závodit starší nebo veterány s novýma traktorama, to by se ani nestačilo. Je to zase taková ukázka, že ty traktory jedou po sobě ty starší a dobrá to trošku. Tady toto nás napadlo, mě osobně se líbilo, protože zahledu jsem někde na internetu v Kostelci, Kutijova, protože to soutěž probíhá, a to je, říkám, naši kluci na soutěži jezdí závodit. Tak mě oslovili s tím, jestli bych něco takového neuspořádali u nás, protože vím, že se tady v těchto valentistech angažuju. Uznal jsem to za vhodné, že to tady chybí a ujalo se to. Ujalo se to poměrně ve velkém a samozřejmě to pořádáme primárně pro nás, ale na druhou stranu i pro ty lidi z okolí, co jste viděli, že tady má za to nějakých 150-200 lidí bylo, takže to nás vyzvědkou toho, že to děláme dobře.